Tak krásný večer nebo krásný den, podle toho, kdy na tohle video koukáte. Tak jsme uprostřed vánočních svátků. Vánoce budeme mít brzy za sebou. Avšak stále jsme v takovém magickém období. A v podstatě nám začíná takzvaných 12 kouzelných nocí. Někdo je počítají, nebo takhle v některých pramenech se uvádí, že se počítají od zimního slunovratu, jinde, že se počítají od Vánoc. To znamená od té hlavní štědrovečerní noci. A je to 12 nocí, stejně jako 12 měsíců v roce. A dávejte si hodně pozor na svoje sny. Může se vám v těch snech ukázat vlastně budoucnost toho celého příštího roku. Jo, po jednotlivých těch měsících. Pokud si teda samozřejmě ráno budete ty sny pamatovat, jo, protože my velmi rychle zapomínáme. Tak, také se nám blíží se nám úplněk v raku, což je vodní znamení, takže samozřejmě emoce budou vyplavávat na povrch, jo, pozor na to. Vyloženě mi k tomu jde, že bude vytaženo to, co má být vytaženo na světlo z té temnoty. A mrkneme se prostě na to. Tak, začneme šamaňským orákulem. Jinak připomínám, stále jsem tu pro osobní vhledy. Tak pište. Informace máte pod videem. Tak. No, a to já jsem trošku cítila, takovou jakoby tíhu, jo. A máme tu svatou horu. Hora je v podstatě ale i symbol duchovního růstu, jo. Tak, co nám tato karta říká? Svatá hora tě zve k tomu, abys vyšel na posvátnou poutní cestu a objevil svou vizi a širší rozhled. Je třeba přijmout stávající situaci jako příležitost získání hlubšího pochopení. Slibte si, že budete žít s odvahou, láskou a soucitem, dokud jasně nespatříte dokonalost všeho. Jo, je na čase opravdu už být teď aktivní a nedovolit těm našim strachům, aby nás drželi zpět, jo. Je prostě čas už vystoupit z té naší komfortní zóny. Jo, prostě a dát si i jakousi takovou vizi na ten příští rok. Tak, jdeme do tarotu. Zavolávatý tarot. Jo, a my jdeme s tím pohárem těch plných emocí, jo, s tím srdcem na dlani. Královna poháru. A jdeme přesto, že se tady trošku bouří za námi, jo. Je tam něco nečekaného, co přijde, no a koukejte, co říkám, jo. Osmička holí. To bude nějaká hodně rychlá akce. Něco nebo někdo se k vám i velmi rychle blíží. Jo, a mám tu čísla hrovnu a hvězdu. Jo, vy jste přesně v této energii. Úplně nádherný. Jo, vyloženě mi tady jde,
že budete jako magnet. No, teď se mi rozpadly všechny karty, takže znovu. Jo, proto je rytíře poháru. Tak, vyloženě už k vám jede, jen se mu trošku špíná kůň. On si trošku musí srovnat tu svoji cestu, jo. Jde mi tady někdo, kdo je občas zbrklý a na druhou stranu občas neví, co chce. Jo, protože on je tady v takovýhle energii. Jo, devítka mečů. Ale je tam ta láska, jo? Je tam ten pohár, jsou tam ty emoce. Prostě v těchto dnech budeme řešit naše emoce. No a je důležitá rovnováha. Vyrovnat to, jo? Šestka pentaklů. Vyrovnávání, dávání a braní. Právě proto, abychom došli k té desíce poháru, k té radosti, spokojenosti, naplnění. Jo? Mám tu hned pod tím devítku pentaklů a devítku poháru, jo? Takže ona nám tam jde, ta hojnost, to splněné přání. Jo, prostě se budou dít zázraky. Tak. Ale držte se svůj vnitřní klid, jo, je to tady hodně důležitý v tomhle období. Zvlášť na takových rodinných setkáních, jo, když se vidíte jako jednou za rok. Tak a máme tu i novou lásku na cestě k vám. Hledejte znamení, jo, to je přesně to, co jsem říkala i v těch snech. A na spodku mám nové začátky. Jo, opravdu máme tam ty nové začátky s novým rokem a hned pod tím mám zázraky. Tak a na závěr. Energetickou kartu. A máme tu uvědomění. Být vědomým strůjcem svého života znamená uvědomovat si důsledky svých myšlenek. Buď uvědomělý, buď bdělý. Žij v přítomném okamžiku s vědomým spojení s celým vesmírem. A na spodku mám tu rovnováhu, což je to, co jsem říkala, že to bude důležité. Rozum a srdce, život světský a duchovní, vše musí být v rovnováze. Jakmile se myškava vykloní, vzniká bolest, smutek, frustrace. Jak vyvážit své já? Měj srdce v rozumu. Vše, co činíš, konej s láskou. A především miluj svět i sám sebe, protože život je tak bohatý, jak bohaté je tvé srdce. Tak jo, mějte se krásně.